V záplavě dnešních notebooků je těžké se odlišit a společnost Dell na to jde po svém. Na začátku tohoto roku představil téměř bezrámečkový Dell XPS 13, který se snaží zaujmout především svým vzhledem a to se mu jistě daří. Jak si ale povede na poli výkonu, to se dozvíte v dnešní recenzi. Dell XPS 13 zaujme na první pohled i při zavřeném stavu. Celé šasí je vyrobeno z jednoho kusu hliníku a to platí i pro kryt samotného výka. Mimo kovu v vnitřní rám spevňují i uhlíková vlákna, která přispívají k úctyhodné hmotnosti, která se zastavila na hodnotě 1,26 kg a díky téměř bezrámečkovému displeji je velikost notebooku srovnatelná s 11-palcovými modely. Tloušťka celého zařízení nepřesáhla ani 2 cm a tak se celkově jedná o velice subtilní zařízení, které je ale přesto perfektně pevné a nikde se nic neprohýbá. Tohle se jednoduše povedlo. Je to právě displej, který přitahuje všeobecnou pozornost a to právem. Dell minimalizoval velikost rámečků okolo a tak dosáhl nerušeného pocitu z perfektně jemného zobrazovače. Námi testované zařízení oplývá rozlišením 3200 na 1800 pixelů, na které si snadno zvyknete, avšak přináší také nevýhody v desktopovém prostředí, které není na takto jemný displej přizpůsobeno. V této variantě je displej samozřejmě dotykový. Máte ale možnost zvolit variantu s menším Full HD rozlišením bez dotykového displeje v matném provedení. Přední strana panelu je pak kryta odolným sklem Gorilla Glass a tak se nemusíte obávat nějakých těch menších škrábanců. Kloub držící samotný displej je pak dostatečně tuhý na to, aby ho udržel na svém místě i při dotykovém ovládání, avšak dost měkký na to, abyste víko odklopili i jednou rukou. Vše ale musí být něčím vykoupeno a tak v tomto případě si odnesla horší umístění webkamera. Ta má rozlišení 1,3 megapixelů a na běžné videohovory dostačuje. Umístěna je však neprakticky vlevo dole a zabírá tak především krk a bradu. Pokusy o videohovory a fotografie tak končí bojem o to, aby z vás něco na kameře vůbec bylo vidět. Základna notebooku je příjemně měkčená a jedinou její nevýhodou je pak větší náchylnost na otisky prstů. Klávesnice typu Chiclet vám poskytne pohodlné psaní. Má totiž velmi nízký zdvih, ale přisto je stisknutí kláves jisté. Za horších světelných podmínek vám pak bude ku pomoci její regulovatelné podsvícení. Touchpad je často slabou stránkou většiny notebooků a málo který výrobce je za něj chválen. V případě Dell XPS 13 ale musíme udělat výjimku. Je dostatečně veliký a pohodlný i při delší práci. Tlačítka v něm zabudovaná se dají stisknout přibližně od poloviny a nejsou ani příliš tuhá. Tačpet je dostatečně citlivý, práce s ním je tedy velmi pohodlná a navíc celý povrch působí jemně a je příjemný na dotyk. Zaměření celého notebooku je spíše pracovní. Nízkonapěťový procesor Intel Core i7 řady Broadwell o taktu 2,4 GHz s integrovanou grafickou kartou Intel HD Graphic 5500 zvládne mimo konzumace obsahu i nějaké to jeho vytváření. Avšak, pokud například stříháte videa, výkon stačit rozhodně nebude. To samé platí o hraní her a náročné hráče výkon neuspokojí. Zapomeňte na hry jako Crisis 3 nebo Company of Heroes 2. Tyto hry vám notebook jednoduše nespustí. Za to je vám ale k dispozici slušných 8 GB operační paměti, která si poradí i s náročnějším multitaskingem a celý chod systému je velice plynulý. Data si pak můžete ukládat na rychlý SSD disk o kapacitě 256 GB, z níž vám po prvním spuštění zbyde přibližně 198 GB. Jako operační systém zde Dell dosadil Windows ve verzi 8.1 Pro. Pro dotykové ovládání tak máte k dispozici moderní prostředí s obchodem Windows Store a řadou aplikací a pro klasické ovládání s touchpadem a myší je tu desktopová plocha a programová nabídka. Dell přihodil ještě své vlastní utility pro snadnější ovládání zvuku a různá zabezpečení vašich dat. Nemusíte se ale obávat. Pokud čekáte jako obvykle nejméně 23 nainstalovaných programů, Dell vás svými devíti celkem použitelných utilit překvapí a vám tak odpadá hodinové mazání zbytečností. Konektorová výbava je pak v celku běžná. Nalezneme zde dvě USB 3.0 každé na jedné straně. Nechybí ani čtečka SD karet a 3,5 mm jack konektor. K připojení monitoru Dell osadil mini DisplayPort a samozřejmě nechybí ani zdířka pro napájecí kabel. Ani na bezpečnost del nezapomíná, na pravé horní straně se nachází zámek Nobel. Jediné, co vám tedy bude chybět, je LAN konektor a HDMI, které se do takto tenkého těla již nevměstaly. Konektivita pak nepostrádá nic z podstatného a k dispozici máte rychlou Wi-Fi 802.11ac a Bluetooth 4.0. Jedinou nevýhodou je pak absence dokovacího konektoru. Ani s výdrží na tom XPS 13 není úplně špatně. Nevýjímatelná baterie s kapacitou 50 Wh hodin zvládne okolo 7 hodin kancelářské práce a surfování na internetu s maximálním jasem. V testu přehrávání streamovaného videa a s displejem na střední hodnotě jasu jsme se pak dostali na 285 minut. V závěru musím uznat, že při testování si notebook vedl obstojně a splnil mé očekávání. Práce s ním je velice pohodlná a je vidět, že Del si dal záležet s každým detailem. Téměř neuvěřitelná je pak pevnost konstrukce, která se dnes již v takovéto kvalitě nevidí. Největším lákadlem je displej, který ohromí tenkými rámečky, které tak neruší celkový dojem zjemného zobrazovače. Cena přesahující pak 40 000 korun je sice vysoká, ale máte možnost zvolit různé možnosti konfigurace, z nich nejnižší obsahuje nedotykový Full HD display 4 GB RAM a 128 GB SSD disk. Nevýhodami je pak absence LAN konektoru a HDMI, které jsou dnes již téměř samozřejmostí. Konkurence ve střední třídě je mnoho, ale při počtěme-li vzhled a jedinečnost celého zařízení pak už tolik protimníků nezbývá. Ze Apple bude jeho největším soupeřem MacBook Pro 2015 s 13-palcovým displejem a retina rozlišením. Nahrávám plnohodnotný procesor Intel Core i5 nebo přítomnost Thunderboltu. Naopak má menší SSD úložiště, pouze 128 GB a menší rozlišení displeje. Cena se pohybuje okolo 39 990 korun. I Lenovo má svého hráče a v tomto případě je to ThinkPad Yoga, který oproti Dellu nabídne konvertibilní konstrukci. Display má ale uhlopříčku 12,5 palce a pouze Full HD rozlišení. Procesor je také Intel Core i7, avšak v o něco slabší konfiguraci. Cenová relace je okolo 42 000 korun. Dalším hráčem je potom Toshiba Portáž Z30, která má sice Full HD rozlišení, avšak potěší větší paměť RAM 16 GB, anebo větší kapacita rychlého SSD disku z 512 GB. Navíc má i LTE modem. Její nevýhodou je pak slabší procesor a slabší integrovaná grafická karta. Finální cena je okolo 1,40 tisíc korun. Dell se s modelem XPS 13 snažil odlišit, což se mu bez pochyby povedlo a vytvořil notebook, který je svými rozměry praktický na cestování, ale přesto mu nechybí dávka výkonu. Tím se mimo jiné také odlišuje od většiny konkurence. Největším bonusem je displej, který vás uchvátí a pohled na něj se ani po delší době neomrzí.